říjnu 2021 byla po letech příprav slavnostně zahájena výstavba nového doplňkového bezpečnostního přelivu na hrázi vodního díla Orlík. Jedná se o stavbu na ochranu před povodněmi strategického významu. Vodní dílo Orlík na řece Vltavě ve správě státního podniku Povodí Vltavy představuje významný prvek kritické infrastruktury státu a je nejdůležitějším článkem soustavy vodních děl Vltavské kaskády. Z pohledu objemu zadržené vody se jedná o největší přehradní nádrž v České republice. Přípravy na výstavbu nového bezpečnostního přelivu, který doplní stávající přeliv, se datují do období po katastrofální povodni roku 2002. Při této povodni bylo vodní dílo Orlík vystaveno podstatně většímu zatížení, než na jaké bylo vyprojektováno a postaveno. Při následném vyhodnocení dopadů povodně 2002 byla prověřena stabilita vodního díla a bylo možné konstatovat, že obstálo výborně. Nicméně zkušenosti z povodní takového rozsahu a zároveň neustále se zvyšující požadavky na bezpečnost vodních děl vedly správce vodního díla k rozhodnutí připravit a začít realizovat takové opatření, aby vodní dílo Orlík dokázalo odolat a bezpečně převést 10 000letou povodeň, která odpovídá průtoku 5300 m3 za sekundu. V rámci realizace nového doplňkového bezpečnostního přelivu budou vybudována 3 pole hrazená segmentovými uzávěry, každý o šířce 13,3 metrů a světlé výšce 8,15 metrů. Navazující skluz bezpečnostního přelivu má délku 367 metrů a šířku 16 metrů pro převedení povodňového průtoku pod vodní dílo. Stavba je situována mimo hlavní těleso hráze a nátoková pole jsou umístěna v místě současné manipulační plochy vodního díla. Realizace doplňkového přelivu je největší vodohospodářskou stavbou v novodobé historii a zároveň protipovodňovou stavbou strategického významu, která zásadně přispěje ke zvýšení bezpečnosti vodního díla Orlík před extrémními povodněmi a současně zvýší i míru ochrany před povodněmi pro obyvatele a jejich majetek na dolním toku Vltavy a Labi. Od předání staveniště v říjnu 2021 byly postupně zahájeny práce na všech zásadních stavebních objektech. Na otevřené části skluzu SO03 byla na začátku roku 2024 rozpracovanost na cirka 85%. Spočívala v kompletních zemních pracích včetně prací trhacích, v čištění základové spáry v kompletních podkladních betonech a v postupné realizaci železobetonové konstrukce skluzu. Dále je dokončeno přemostění skluzu a průběžně probíhají zpětné zásypy. Zároveň probíhají práce na vtokovém objektu SO01, kde je provedena nadzemní část jímky v nádrži vodního díla Orlík. Je dokončeno zajištění vodotěsnosti podzemní části jímky a v dubnu 2024 byly zahájeny vlastní stavební práce na betonážích vtokového objektu. V rámci objektu skluzu SO02 krytá část jsou provedeny veškeré zemní a trhací práce, které nezasahují do tělesa hráze. Průběžně probíhají práce na dalších stavebních objektech a provozních souborech, postupně jsou vyráběny segmentové uzávěry, provizorní hrazení, ovládání segmentů a další technologické části. Dokončena byla i rekonstrukce lávky pro pěší v obci Solenice tak, aby mohla sloužit pro přejezd integrovaných záchranných složek a rezidentů okolních obcí v době přerušení dopravy přes Korunu hráze v roce 2025. V březnu roku 2024 byla prostavěna částka 819 milionů korun českých, což odpovídá cirka 44% z aktuální celkové smluvní ceny díla. Specifické stránky výstavby. Stavba skluzu bezpečnostního přelivu se nachází ve velmi příkrém svahu, což klade na zhotovitele mimořádné požadavky na vybavení staveniště, specifické technologické postupy, organizaci práce a dodržení plánovaného harmonogramu. Velkou výzvou pro zhotovitele je provádění masivních železobetonových konstrukcí v pracovních postupech přesahujících objem 200 m3. Celkový objem na celé stavbě pak bude přesahovat 50 000 m3 konstrukčních vodostavebních betonů. S ohledem na velmi vysoké rychlosti proudění vody ve skluzu jsou zadány přísné podmínky pro kvalitu betonu, rozměrovou přesnost a založení konstrukcí na skalním podkladu.
Požadavkem objednatele a zároveň investora byla realizace železobetonových konstrukcí z vodostavebního betonu, který omezuje vznik hydratačního tepla a tím i vznik trhlin v betonu. Proto provedl investor spolu s ČVUT již před zadáním stavby výzkumný úkol s cílem definovat speciální betonovou směs se specifickými vlastnostmi pouze pro tuto stavbu. Závěry výzkumu se pak staly podkladem pro zadání stavby a požadavkem směrem na zhotovitele. V průběhu samotných betonáží se provádějí průběžná měření betonové směsi přímo na staveništi. Zároveň je důsledně kontrolován technologický postup ukládání a ošetřování betonu v konstrukcích stavby. Pro zajištění konstantní kvality používaných betonových směsí a omezení rizika vyplývajícího z jejich dopravy byla zhotovitelem v těsné blízkosti vodního díla Orlík postavena provizorní staveništní betonárna. Ve spolupráci s Klocknerovým ústavem ČVUT v Praze byla vybrána vždy jedna lokalita, ze které se dováží jednotlivé frakce kameniva a cement. Tím je zajištěná jednotná kvalita betonových směsí používaných v čase stavby. Pro případ, kdyby došlo z technických důvodů k výpadku této staveništní betonárny, jsou zajištěny ještě 2 náhradní standardní betonárny mimo stavbu. Ty dokáží v krátkém čase zajistit náhradu ve stejné kvalitě za použití stejných surovin, aby nedošlo k narušení přesných postupů a harmonogramu prací. Vybudování dalšího bezpečnostního prvku na vodním díle Orlík je důkazem profesionality a odbornosti všech profesí podílejících se na tomto procesu. Video poodhaluje některé stavební postupy použité při stavbě tohoto vodního díla a vidět je i měnící se krajina v místě stavby za období od října 2021 do dubna 2024. V souvislosti s realizací stavby doplňkového bezpečnostního přelivu a skluzu s vysokou kapacitou jsou vytvořeny webové stránky www.orlikppo.cz. Zde naleznete fotogalerii historických i současných fotografií, záběry a videa pořízená od začátku stavby a informace o aktuálním dění či případných omezeních souvisejících se stavbou.